Pan Jiří Vejraška je ze společnosti Atletico, která je výhradním výrobcem cyklistického oblečení Dexter. Dobrý den, pane Jiří. Dobrý den. Vy jste naprosto výjimečný tím, že když já teď přijdu a řeknu, jedu s kámošema na kola a potřebuju udělat speciální dresy pro celou partičku, tak vy mi je vyrobíte. Je to tak? Přesně tak. Děláme zakázkovou výrobu od jednoho kusu. Ideální je to právě pro ty partičky, které jezdí na dovolenou, pro rodiny s dětma, uděláme jim dresy přímo pro ně. Můžou si přijít do naší vzorkovny kamenný v Kralupech nad Vltavou, kde si jednotlivý oblečení vyzkouší, vyberou si svůj vlastní design, který my jim na to oblečení natiskneme a netlačíme nikoho do žádných velkých sérií, máme to založené přesně na tu výrobu od jednoho kusu. Na webových stránkách máme všechny produkty, které jsou představené a které se dají dělat od jednoho kusu, označený ikonkou na zakázku od jednoho kusu a každý výrobek, který se najdou pod tuhletou ikonkou, tak se dá od toho jednoho kusu udělat ve vlastním designu a upravit ve vlastní velikosti. No to je super, ale možná někoho napadne, není to drahý? Ne, snažíme se, aby ceny byly opravdu standardní, které jsou na trhu, které se pohybují na českém trhu. Nevybočuje to z cen standardních. Mě osobně nadchlo, že děláte taky retro dresy. Ano, máme retro kolekci ČSSR s bývalým státním znakem. Převážně to slouží k pamětníkům doby, kdy si nechávají dělat narozeninový dresy, na rukáv si natisknou svoje číslo, na záda si můžou natisknout jméno oslavence. Ideální to je zase pro kancelářský typy, nebo vzpomene si někdo na poslední chvíli, jaký má dát narozeninový dres. V pondělí přiběhnou, složí se na dres, v pátek mají dres a můžou ho předat oslavenci. Takhle rychle to umíte. Můžeme se podívat, tady je pro takovou pivní partičku asi krásný dres. Další věcí jsou pivní dresy, máme několika provedeních, jak silniční, tak MTB volný. Zákazník si vybere design, vybere si velikost a může si zvolit hlášku, kterou chce na ten dres natisknout. Pokud si nevybere hlášku, kterou nabízíme, může si zvolit hlášku svoji vlastní, od jednoho kusu. Co když přijde nějaký rodinný tým s dětmi? Myslíme i na děti, vyrábíme i dětské dresy, kde u těch dětí myslíme i na bezpečnost, kde dokážeme na zadním dílu kapsy vyrobit kapsu z reflexního materiálu. Takže na tohle, když posvítí auto, tak se to odráží. Ono teď na světle denním to totiž to tak není vidět, no. Tak to je úžasné. Jirko, jak to vypadá v případě toho firemního oblečení? Tak to pro nás je taky zajímavý biznis, protože firmy nenutíme do toho, aby objednávali velké série, ale vyvzorujeme kolekci pánské, dětské, dospělácké oblečení. Není to jenom o dresech, je to i o kalhotách, o bundách, o vestách. Vystavíme celou kolekci na našich webových stránkách, případně si to na těch webových stránkách vystaví i ta firma a můžou si to jednotlivé oblečení objednávat po pokusech s tím, že si ho můžou i personifikovat, že každý pracovník, každý partner firmy může dostat svůj originální dres se svým jménem. Co teď frčí v kalhotách? No, protože naše generace začíná být silnější a silnější a v těch úplných kalhotách to není to pravý ořechový, tak vyrábíme volný kalhoty MTB s kapsama, kde to vypadá volný oblečení, neškrtí a člověk vypadá jako člověk. Jirko, šíře vašeho sortimentu je obrovská. Třeba tyhle kompresní podkolenky. Poměrně oblíbený sortiment, není to pouze modní doplněk, ale je to i ze zdravotního hlediska dobrý doplněk pro cyklisty, kdy to zabraňuje otejkání nohy, cyklista rychleji se regeneruje, pomáhá to křečovým žílám, velmi oblíbený sortiment. Klasické čepice a kulich, ovšem také s vlastním designem. Čepičky děláme s designem do týmového oblečení, kulichy můžeme udělat ve vlastním designu, tam teda je to limitovaný množstvím, tam už to děláme od 30 kusů, tam už to není od jednoho kusu, ale všechno se dá udělat v klubovém designu. No a když někdo potřebuje vzpomínku na cyklistické výlety, tak mu uděláte krásný polštářek. Uděláme polštářek, dodá si svoje fotografie, my mu uděláme polštářky s vlastní fotkou, polštářky opět vyrábíme od jednoho kusu, může si nechat vyrobit polštářek a ležet na něm celý rok na gauči a vzpomínat na krásné zážitky z dovolený. Jedna z věcí, která mě osobně opět nadchla v tom retro stylu, jsou klasická vyšívaná bavlněná trička. Trička děláme pro ty, kteří nemají na to, aby si mohli koupit retro dress, tak si můžou koupit tričko bavlněný, který je 3x levnější než retro dress a na tričku je originální bývalý znak našeho původního státu, kdy jsme byli s bratry Slováky.
Jirko, můžeme zopakovat vaše internetové stránky a adresu té Kralupské vzorkovny? Tak nabídku máme na internetu na stránkách www.dexter.cz a naší kamennou vzorkovnu máme v Kralupech nad Vltavou v ulici U Dýhárny 1162. Jiří, děkuji za rozhovor. Takže, vážení, tohle jsou dresy Dexter jenom pro vás.